Vítám vás v pokračování dnešních webinářů a jenom na začátku se vás zeptám, jestli mě slyšíte a vidíte. Když vidět mě nemusíte, spíš jestli mě slyšíte. Zkuste tam nějaké reakce napsat do chatu. Všechno je v pořádku, děkuju, tak můžeme začít. Pokud mě neznáte, tak já se jen krátce představím. Jmenuji se Pavlína Mazáčová a pracuji na KISKu jako odborná asistentka a dnešní webinář bude tak trošku vyplývat z toho, čemu se na KISKu nejvíce věnuju, a to je jakási provazba formálního a neformálního vzdělávání v kontextu práce učícího knihovníka. To moje dnešní téma je tak trošku vyplývající z momentálně fungujícího projektu OP3V, který má název Co nebylo v učebnici, a jehož cílem je nastavit pro učící knihovníky a učitele novou platformu, které se říká Společenství praxe, a ukázat veřejnosti, především praktikujícím knihovníkům, ale i učitelům, jak je možné ve 21. století designovat, realizovat a evaluovat lekce pro žáky tak, aby byly zajímavé, aby přinášely dostatek kompetencí pro život ve 21. století a aby se věnovali aktuálním tématu. Takže tohle bude vlastně téma dnešního webináře a v průběhu toho webináře bych ráda hledala odpovědi na tyto čtyři otázky, které vidíte na slajdu. To znamená, zhruba první otázka zní, jak probíhá transfer nějakých teoretických konceptů týkajících se rozvoje gramotností v edukační praxi v knihovnách. Potom, jak fungují ta společenství praxe, která jsou tou novou platformou práce učících knihovníků s učiteli. Pak, jaké místo v designování vzdělávacích programů má evaluace, jejíž součástí by měl být i reflektivní přístup k edukaci. A potom, do jaké míry jsou vlastně takové ty projektové aktivity realizovatelné a hlavně přenositelné do žité praxe učících knihovníků, případně učitelů. Když budeme mluvit o té první otázce, která se týká jakéhosi přenosu teorie do edukační praxe, tak tady bych se ráda zastavila nad fenomény, kterými se zabýváme tady na KISKu a které určitě patří do přemýšlení o tom, jak má vypadat edukace žáků pro 21. století. Tím klíčovým fenoménem je informační gramotnost, která se nám tady v různých konceptech prolíná s jinými gramotnostmi, stejně tak důležitými, jako je mediální gramotnost nebo digitální gramotnost, či obecně řečeno funkční gramotnost. Tohle jsou ty základní koncepty, se kterými bychom měli pracovat ve chvíli, kdy se rozhodneme, že to vzdělávání, které v knihovnách budeme realizovat, bude opravdu současné, bude moderní a bude na míru šité potřebám současného žáka. Do toho konceptu vstupuje ještě koncept digitálních kompetencí, o kterém je potřeba také mluvit a který bychom měli jako vzdělavatelé brát v potaz, protože digitální kompetence jsou něčím, co vstupuje velmi silně do oborového rámce hlavně formálního vzdělávání, a jednou z klíčových součástí digitálních kompetencí v pojetí rámce DICOP EDU je právě informační gramotnost. Takže všechny ty koncepty, které jsem tady teď představila, jsou určitě důležité, abychom dokázali dobře nastavovat témata vzdělávání tak, aby se prolínala s potřebami dětí a zároveň, aby se prolínala s tím, co umí, co dokáže a v čem má vlastně odbornou expertízu učící knihovník. Já budu trošku pracovat s výstupy, které ještě asi nejsou úplně zveřejněné na webu Národní knihovny, ale jsou to výstupy průzkumu, který proběhl na začátku vlastně léta, nebo mezi jarem a létem letošního roku, téměř 900 knihoven České republiky, a týkal se spolupráce knihoven a škol ve vzdělávání žáků. Je to vlastně první průzkum takhle masivního charakteru, který byl nadizajnován a vznikl tak trošku na poptávku, protože momentálně probíhají docela velká jednání mezi vlastně ministerstvem školství a ministerstvem kultury o nějakých užších provazbách, spolupráci, a ministerstvo školství vlastně řeklo, že abychom se mohli společně bavit nad těmito tématy, tak potřebuje nějaká data. No a protože ta data jsme sbírali, tak já dnes v té prezentaci částečně budu s některými výsledky tohoto průzkumu
pracovat. Tady máte jenom základní informace o tom, kolik knihoven se zúčastnilo, jakým způsobem vlastně pracují knihovny, protože to je jedna z věcí, která nás určitě zajímá, jakými metodami vlastně se vzdělávání odehrává a jakým způsobem probíhá evaluace. To znamená, to je klíčová věc. Ve chvíli, kdy se chceme posouvat a chceme se vzděláváním jít dopředu a vědět, jak se daří, jestli je kvalitní, efektivní, tak bez evaluace se neobejdeme. Když se podíváte na ty výsledky, tak s tou evaluací to není v knihovnách příliš valné. Není to pro knihovny priorita a myslím si, že by se tohleto mělo změnit, protože bez evaluačních nástrojů se neposuneme dopředu. Takže s tímhletím budu trošku pracovat a v dalších částech webináře se budeme k tomu ještě vracet. Já bych teď chtěla mluvit o konkrétním projektu, na kterém budu ilustrovat potřebu zamýšlet se nad moderní didaktikou, nad aktéry, kteří jsou součástí vzdělávání v knihovnách a měli by být její součástí a nad tím, jak vlastně můžeme takový vzdělávací proces realizovat. Jedná se o projekt, co nebylo v učebnici, což je projekt OP3V. Je to projekt SKIPu z Unie zaměstnavatelských svazů, do kterého vstoupilo 20 knihoven a 20 škol v celé České republice. Máte tady vlastně rozmístění opravdu napříč celou zemí, od Plasu až po Ostravu. A tyto knihovny a školy se rozhodly, že budou společně vlastně připravovat, realizovat a evaluovat nové formy informačního vzdělávání pro žáky od první třídy až do vlastně maturity. Cílem tohoto projektu je vytvořit během 3 let 9 velkých vzdělávacích programů. Každý ten program má 16 vyučovacích hodin. Když si to vynásobíte, tak je to celkem 144 jednotlivých vyučovacích hodin, které jsou třeba propojeny do 2-hodinovek nebo do projektů. A všechny ty vzdělávací programy mají takové 3 modulární tematické prvky. Ten jeden se jmenuje Na cestě od autora ke čtenáři v knihovně, druhý s informacemi k lepšímu celoživotnímu učení a třetí Bádám knihovně a píšu svůj odborný text. Když jsem vlastně spolu vytvářela tenhle ten projektový záměr, tak vlastně všechny ty tematické moduly jsme designovali tak, aby pokrývaly jednak vzdělávací potřeby současných žáků, ale aby pokrývaly vlastně i oblasti, které knihovníky zajímají, které můžou zajímat učitele a ve kterých je potřeba se posunout někam dál. A to je především propojení čtenářství s informační gramotností, mediální gramotností a vlastně dalšími kompetencemi pro ten současný život. Jak vypadá složení týmu? To je docela důležité, abychom se mohli vlastně pobavit, jak celý ten projekt funguje. Hlavními aktéry celého toho projektu jsou učící knihovníci a učitelé, kteří tvoří takové dvojice kompaktní, říkáme jim edukační jednotky. Pak jsou tam metodikové, kteří pomáhají vlastně s rozvíjením, tematickým rozvíjením těch vzdělávacích programů. Pak jsou tam koordinátoři, kteří mají spíše takovou administrativní funkci. Je tam odborný garant celého toho vzdělávacího procesu, což jsem já. A pak jsou tam samozřejmě ti klíčoví aktéři, totiž žáci základních škol a středních škol, na kterých se celé ty hotové vzdělávací programy pilotují a poté dále po evaluaci ještě finalizují. Tohleto složení celého toho projektu je dost důležité, protože v tomhletom složení se vlastně dobře ukazuje, jak lze vytvořit společenství praxe tak, aby fungovalo a aby pokrývalo potřeby, které má současné neformální i formální vzdělávání. To formování tohoto společenství praxe vzniklo tak, že se vlastně sešli vždycky učitel s knihovníkem z konkrétního místa, vytvořili společně s dalším učitelem a knihovníkem minimálně čtveřici. Do té čtveřice ještě zasahuje koordinátor, což je student KISKu. A tuhle pozici já považuji za velmi důležitou, protože díky ní se studenti našeho oboru dostávají úplně do praxe, do konkrétních edukačních situací a můžou být součástí vlastně vzniku inovativních edukačních programů. No a celou tuto skupinu potom řídí metodik, což je buď absolvent KISKu, což je zase důležité, nebo nějaká postava, která už má za sebou vysokoškolské vzdělání a dokáže tu svoji praxi propojit s nějakým už teoretickým zázemím, které získal. Takže to jsou vlastně společenství praxe, která se tvoří v těch jednotlivých
tématických okruzích. Máte tady před sebou vlastně to, jakým způsobem se ty jednotlivé týmy v těch společenstvích praxe etablovaly a jak jsou veliké. Tady vidíte, že třeba to téma s informacemi k lepšímu celoživotnímu učení budeme rozvíjet a rozvíjíme ve 4 týmech a každý ten tým je vlastně zaměřen na práci s jinou skupinou žáků. Od 3. třídy až po středoškoláky. Takže je to opravdu koncepční věc a po tom 3letém projektu by mělo vzniknout opravdu koncepční vzdělávání k informační, čtenářské a mediální gramotnosti, využitelné jak v knihovnách, tak ve školách. A to je vlastně jeden z klíčových cílů celého tohoto projektu. Máme za sebou momentálně jednu důležitou část projektu, v podstatě první ucelenou fázi, kterou tady máte vizualizovanou před sebou. A v té fázi první, kdy vznikly první 3 z 9 hotových vzdělávacích programů, se děla spousta zajímavých a důležitých aktivit, které se týkaly jednak práce na edukačním programu, to znamená, to je práce učícího knihovníka s učitelem na konkrétním místě, v konkrétním čase, v takzvaných expertních týmech. Expertní týmy se scházejí jednou za čas na 2 dny v jednom z měst, odkud pochází některý z členů toho expertního týmu. Tvoří společně celý ten vzdělávací program po jednotlivých lekcích, určitě se baví o didaktických aspektech, sdílejí si příklady dobré praxe, rozvíjejí nejenom kompetence společně pracovat, učitel a knihovník, ale také svoje digitální kompetence, což je velký přínos tohoto projektu a společně také navštěvují knihovnu. A ta odborná exkurze do knihovny má zase velký přesah, protože ukazuje jak učitelům možnosti, které v knihovnách mají se svými žáky, tak vlastně ukazují i kolegiálně napříč knihovnickou komunitou to, jak vypadá knihovna, jak pracuje knihovna, jaké priority v dané knihovně vlastně knihovník má. Součástí toho dění jsou také účasti na workshopech v centrech kolegiální podpory, kde vlastně knihovníci i učitelé získávají nové znalosti z oblasti moderních inovativních přístupů k výuce, kde se dokáží bavit s jinými členy jiných týmů a posouvají vlastně celé to téma společenství, praxe a propojení formálního a neformálního vzdělávání dopředu. Součástí toho prvního, vlastně té první části projektu bylo také pilotní ověření hotových 16-hodinových vzdělávacích programů, evaluace tady toho pilotu a potom samozřejmě finální ověření. Takže vlastně vznikly vzdělávací programy, které prošly dvojím testováním a myslím si, že v tuto chvíli jsou kvalitní a můžou být velmi dobře používány v praxi. Vzdělávací programy momentálně jsou na ministerstvu školství, které nám k tomu bude dávat oponenturu a jakmile nám umožní publikovat je, tak je okamžitě nasdílíme mezi knihovníky. Když jsem mluvila o tom, že cílem vzdělávání v tomhletom projektu je také rozvoj digitálních kompetencí samotných členů toho společenství praxe, čili učitelů a knihovníků, tak pravda je ta, že jsme zjistili na začátku projektu, že knihovníci ani učitelé nemají vždy dostatečné kompetence pracovat s digitálními technologiemi. A týká se to bohužel i základních dovedností, jako je třeba organizace informací, vyhledávání. Takže tady máte před sebou třeba jednu ukázku toho, jak pracují ty týmy v online prostředí. Je to vlastně jedna z platform, kromě těch 2denních setkání se setkávají také v online prostředí, mají společné dokumenty, společné vlastně znalostní prostředí, kam vkládají dokumenty, kde vlastně spolu komunikují, komentují si navzájem vznikající programy. A je to vlastně taková platforma, která ověřuje i jejich schopnost s těmi digitálními technologiemi a nástroji vlastně fungovat. Takže pro mě je to zase veliký přínos, který tenhle projekt rozvoji digitálních kompetencí knihovníků má, protože je to jedna z oblastí, která i v tom průzkumu spolupráce knihoven a škol vyšla jako negativní. Knihovníkům chybí tyto kompetence, takže je potřeba hledat příležitosti pro to, aby je mohli v reálném prostředí, v reálné praxi použít. Se vznikajícím společenstvím praxe a s jeho fungováním se otevírá spousta možností k tomu, jak my máme vlastně tu moderní didaktiku v knihovnách uchopit, co pro její rozvoj potřebujeme,
A jak o ní tedy máme přemýšlet, když tím koncovým žákem je dítě 21. století, které má určité charakteristické znaky. Je to digitální domorodec, který miluje obraz a zvuk, nesnáší text, je roztěkaný, vydrží u každé činnosti jenom chvíli, lehko ho dostanete do nějaké nadšené situace, ale zase z ní velmi lehko odchází. Takže je velmi náročné s těmi dětmi v tomhletom století pracovat, nebo je to náročnější než třeba dříve a je potřeba hledat pro to hodné nástroje. Takže tenhle ten projekt je pro nás taky takovým lakmusovým papírkem, jestli dokážeme pro současné dítě ve školou povinné vlastně připravovat v knihovnách kvalitní a odpovídající vzdělávací programy. Ve společenství praxe učících knihovníků, učitelů i studentů KISKU jsme si vlastně vytvořili takový náhled na to, co nás vlastně v tom projektu z hlediska didaktiky zajímá. Chceme, aby byly pokryty potřeby učícího knihovníka jako vzdělavatele. Chceme, aby byly vlastně kryty i vyslyšeny nároky nebo požadavky učitelů, aby bylo reflektováno to, jaké vzdělávací potřeby má současný žák a abychom se dostali taky k nějakým výstupům, které nám umožní s výsledky toho vzdělávání nějak pracovat. To znamená, řekli jsme si, že součástí toho projektu bude i cílená evaluace s reflektivním přístupem. To znamená, aby mohli i ti samotní aktéři vyjadřovat nějaké reflektivní postoje k tomu, co se v projektu děje a jakým způsobem vlastně jednotlivé fáze probíhají. Tady máte před sebou první výstupy z toho, co se nám podařilo v tom společenství praxe učitelů a knihovníků vytvořit. To jsou pracovní listy, ve kterých můžete vidět opravdu zaměření na inovativní, aktivizující metody výuky. Jednak jsou tam uplatněny metody kritického myšlení, potom jsou tam uplatněny přístupy k práci s informací, třeba při tvorbě odborného textu. Je tam spousta vlastně pracovních listů, které také ukazují, jak je potřeba používat se žáky, například organizéry informací, aby se žák dokázal dobře učit a měl k tomu vytvořeny hodné podmínky. Musím také říci, že jsme v projektu zavázáni k tomu, abychom vytvářeli i vzdělávací programy pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, což zase klade nové nároky na společenství praxe. Knihovníci se učí vlastně poznávat fenomén žáka se speciálními vzdělávacími potřebami. V tomto úhlu pohledu velmi silnou roli hrají právě učitelé, kteří svými zkušenostmi dokáží knihovníkům vledasčem pomoci a vytvářené vlastně i ty všechny pracovní listy nebo interaktivní vzdělávací materiály, které tady nemám úplně zobrazené, tak všechny reflektují i tyhle ty individuální potřeby. Říkáme tomu heterogenost školní třídy nebo vůbec heterogenní výuka inkluzivní, takže to jsou zase i nové pojmy, se kterými knihovníci přicházejí do kontaktu a odcházejí s nově nabitými odbornými zkušenostmi. Snažili jsme se do těch prvních fází projektu zakomponovat také takové činnosti, které dnešního žáka baví, zajímají ho, je schopen se s nimi nějak popasovat v rámci třeba 1 až 2 hodinových lekcí a odpovídají také nějakým jeho jakýmsi koníčkům nebo oblastem zájmovým, které třeba nesouvisí úplně se školou. Jedním z prvků, které jsme zařadili jako důležité v těch vzdělávacích programech, jsou komiksy, a to jednak jejich tvorba, tak i vlastně třeba doplňování do již hotových šablon, protože tohle je zrovna oblast, kterou si myslím, že je možné podporovat a je to vhodný výukový nástroj. Jakkoliv se o tom dá diskutovat, ale to bychom museli asi mít jinou platformu. Tak jednou z takových inovativních věcí, které se nám podařilo do vzdělávacích programů v knihovnách zakomponovat v tomto projektu, jsou různé i trošku kreativně zaměřené nástroje na práci s informacemi, jak s použitím technologií, tak bez nich. Tady vám ukazuji jeden z příkladů toho, jak velmi malé děti, v podstatě prvňáci, druháci a třetíáci, pracují s takzvanými labbooky, což jsou vlastně organizéry informací, které pomáhají dětem získávat k určitému tématu vztah, dohledávat si konkrétní informace dle zadání učitele a kreativně pracovat vlastně s tím, jak já si organizuji jednotlivé
typy informací na určité ploše, která je mi dána a se kterou já si můžu vlastně dělat, co chci. Typickým jakoby produktem nebo tohoto jsou potom takové složené desky, ve kterých děti mají zpracováno určité téma a můžou vlastně s těmi jednotlivými prvky různě dále pracovat, vytahovat je, srovnávat je, používat je pro další své procesy učení. Takže ten kompetenční přístup k tomu, jak informace využívat a jak je ukládat a nakládat s nimi, považujeme v tomto projektu a právě v tom formovaném společenství praxe za velmi klíčové. Ukázalo se, že učitelé vlastně mají problémy s vnímáním toho, jak rozvíjet informační gramotnost, a to nejenom proto, že by neznali ten pojem, je pravda, že s ním moc nepracují, ale vlastně mají jiný náhled na tuhletu kompetenci. Neumí s ní pracovat úplně primárně a to si myslím, že zase byla doména knihovníků, kteří učitele k téhleté, tomuhle pohledu, funkčnímu pohledu na rozvoj informační gramotnosti vedou. Čili tolik labbooky. Další část bych ráda věnovala reflexím a evaluacím jako důležité součásti současného vzdělávání. Říkala jsem, že se v knihovnách tomuto fenoménu nevěnuje moc pozornosti, nemáme k tomu zatím ani moc kvalitní literaturu, která by reflektovala přímo knihovnické prostředí. Některé z těch textů, které vznikly v poslední době, tak vám tady ukazují na slajdu. Jsou to pouze dílčí výstupy, ale dá se s nimi pracovat minimálně jako s nějakým inspiratoriem pro další vlastní práci. Představím vám proces evaluace, který jsme uplatnili v té první fázi našeho projektu, vlastně ve chvíli, když jsme tvořili ty první 16-hodinové vzdělávací programy. Ten evaluační proces měl vlastně v podstatě tři takové důležité fáze. V té první fázi tam docházelo k nějaké reflexi dosavadních zkušeností společenství praxe učícího knihovníka učitele. Reflexe byly zaznamenány a poté, co učitel s knihovníkem pracovali na vzdělávacím programu a dokončili ho, tak vlastně tento program byl pilotně ověřen. Pro pilotní ověření byly určeny tři typy evaluačních nástrojů. Máte je v té prostřední zelené tabulce, byly to jednak hodnotící listy žáků, tedy zpětnovazebné listy, potom hodnotící dotazníky pro učitele a pro ty, kteří neověřovali, a potom reflektivní deníky těch lektorů, kteří vlastně v tu chvíli ověřovali ty vzdělávací programy. Výstupy, které byly vlastně poskytnuty tady z těchto evaluačních nástrojů po té první pilotní fázi ověření programu, tak byly zakomponovány do změn, které jsme provedli po tom pilotním ověřování a poté byly vlastně ty vzdělávací programy, 16-hodinové, ověřeny ještě jednou, takzvaně finálně, a proběhly vlastně stejné evaluační nástroje, byly uplatněny jako po tom pilotním ověřování, čili to je ta modrá část schématu. Poté, co byly vlastně tyhle ty dvě fáze uskutečněny, tak po té druhé evaluaci byly sfinalizovány všechny konečné verze vzdělávacích programů a byly odeslány. Považujeme tohleto za velmi důležité, protože evaluační přístup k edukaci je nutný a odkryl nám velké množství zajímavých pohledů, jak knihovníků, žáků, tak i učitelů. Hledali jsme nějaké jednoduché nástroje na metody, jak tu evaluaci zvládnout, protože je to obrovské množství žáků, kteří se zúčastňují těch jednotlivých pilotáží a potřebujeme vlastně získat takové nástroje, které se nám budou dobře vyhodnocovat. Takže tady je máte v ukázkách, byly to takové jednoduché zpětnovazebné dotazníky, které obsahovaly buď nějaké smajlíky, pokud je vlastně řešili nebo odpovídali na ně děti menší, nebo potom tam byla škála, případně to byly otázky už s doplňováním odpovědí pro ty dospělé aktéry výuky. Reflektivní přístup se nám podařilo zakomponovat přímo do jednotlivých lekcí, na jejichž konci žáci použili v konkrétních situacích vždycky pračku, odpadkový koš nebo kufr, a každý tady z těch vlastně symbolů znamenal to, že žák si buď něco dalšího do svého dalšího života a do dalších lekcí odnáší, dává si to do kufru, nebo potřebuje k dané informaci ještě něco doplnit, potom si to dal do pračky, aby se to vypralo a nějak se to upravilo, aby tomu víc porozuměl. No a ty informace, které mu připadaly nezajímavé,
nevyužitelné dále tak házel do koše. Velmi se nám tady ten reflektivní přístup k lekcím osvědčil a žáci velmi brzy vlastně si osvojili tenhle přístup a docela úspěšně ho používali. Tady jenom ukazují některé výstupy, jak vlastně děti vyplňovaly ty evaluační dotazníky, opravdu získali jsme spoustu zajímavých odpovědí i v těch otevřených otázkách, takže nám to velmi pomáhá při vlastně vyhodnocování celé té první fáze projektu. To vyhodnocování probíhá velmi jednoduše přes Google, vlastně přes Google formuláře, do kterých se potom všechny ty papírové verze naskládaly a vycházejí nám z toho takové jednoduché grafy, které určitě znáte a které nám dokáží velmi čitelně vlastně ten průběh vzdělávání dokumentovat. Tady vidíte třeba, jakým způsobem probíhalo to pilotní ověřování a jeho evaluaci. Tady vidíte, jak se změnil potom náhled dětí na kvalitu a průběh lekce ve chvíli, kdy jsme po té pilotáži upravili to, na co děti třeba i knihovníci a učitelé upozorňovali. Tady máme potom nějaké otevřené otázky, které děti vyhodnocovaly, takže máme tady spoustu zajímavých informací právě o tom, jaké metody, jaké přístupy považují děti v lekcích za účelné, za zajímavé a myslím si, že pro knihovníky to může být velmi vhodný nástroj, jak zase zařazovat nové přístupy, nové prvky do výuky. Důležité bylo také to, jak reagovali lidé, kteří chodili s dětmi do lekcí a nebyli těmi lektory, byli to převážně učitelé, kteří dohlíželi na děti a i od nich ty informace pro nás jsou velmi zásadní, hlavně v těch otevřených odpovědích nebo otázkách, kdy vlastně učitelé vyjadřovali vlastně své názory na to, jak knihovník pracuje, jaké používá metody a jaký dopad mají potom jednotlivé vzdělávací aktivity na samotné děti. Ověřili jsme si, nebo osvědčilo se nám to, že opravdu ty aktivizující metody výuky, vedení těch lekcí spíše jako seminář nebo jako workshop o seminář je určitě lepší než tradiční přednáška. Vlastně jsme se snažili eliminovat tuto formu výuky, protože i v těch průzkumech, které jsme prováděli na tom začátku léta, právě tyhle ty neaktuální formy vyšly jako sice nejvíce používané knihovna při informační vzdělávání, ale zároveň nejméně oblíbené a nejméně přínosné. Takže to byl záměr nasadit do všech vzdělávacích programů právě ty inovativní aktivizující metody výuky. A tady je vidíte pojmenované brainstorming, myšlenkové mapy, práce ve skupinách, důležité rozvoj vlastně kompetencí, komunikovat, pracovat ve skupině, řešit problém. To znamená, snažili jsme se, aby ty klíčové kompetence žáci opravdu měli kde rozvíjet a abychom si měli také kdy ověřovat a jak ověřovat, že k rozvoji těch nových kompetencí opravdu dochází. Takže ty zpětnovazebné reakce a reflexe knihovníků považuji za velký přínos a určitě s nimi ještě budeme pracovat a budou publikovány, aby se dostali i do knihovnické odborné komunity. Tady jsem vám jenom ukazuji jenom vlastně takové jednoduché schéma nebo tabulku, ve které vidíte, jak velké množství žáků se zúčastnilo jedné fáze vzniku vzdělávacího programu, to znamená pilotáže i finálního ověřování a kolik zpětnovazebných evaluačních nástrojů jsme vlastně použili a získali jsme výstupu. Podíváme-li se na ty počty hodnoticích listů, tak žáci odevzdali celkem 640 hodnoticích listů za pilotáž a ověření 16 hodin výuky. Musel se toho zúčastnit každý žák, abychom ho mohli započítat do této tabulky, takže vidíte, jak obrovské množství materiálu máme vlastně výzkumného k dispozici a to nám dává zase velké naděje, protože ten výzkum může být velmi funkční a platný. Tady na tom slajdu vám jenom ukazuji, že i ta reflexe samotných členů toho společenství praxe, která tady vidíte na obrázcích, byla přínosná, důležitá a z těch jednotlivých vyjádření knihovnic i učitelek, ale byli tam i muži, knihovnice a učitele, vyplývá jednoznačný přínos tohoto projektu, prozatímní přínos, protože projekt je ve své zhruba polovině a určitě i z těch jednotlivých odpovědí je vidět, že společenství praxe učitelů, knihovníků a studentů KISKU je velmi důležitá a funkční součást
našeho oboru a rozvoje toho neformálního vzdělávání v souvislosti s rozvojem vzdělávání formálního. Co jsme tedy zjistili, co už tedy dokážeme na základě té první hotové fáze projektu říci o didaktice a o propojení formálního a neformálního vzdělávání. Dokážeme vlastně říci to, že čtenářská informační gramotnost a digitální kompetence je něco, co se musí rozvíjet současně, protože jsou to kompetence, které se prolínají jak v tom učivu, tak také potom na tom výstupu, to znamená při využití v každodenním životě dítěte. Důležité je uvědomit si, že současná školní třída je velmi heterogenní a má specifickou dynamiku, do níž vstupuje nejen inkluze, ale opravdu i jednotliví žáci se svými požadavky, se svými různorodými přístupy, zájmy, koníčky, a to všechno je důležité brát v potaz. Děti mají také různé sociální zázemí, mají různorodé postoje i názory, a to včetně politických, a tohle je třeba oblast, které je nutné věnovat pozornost, protože práce knihovníka v tomto prostředí může vykazovat i nějaké limity. Žák upřednostně obraz zvuk, chce akci, změnu a chce také konkrétní výstupy a s využitím technologií, pokud možno takových, které má u sebe. Co víme ještě? Jsou metody a přístupy a formy výuky, které se uplatňují jako velmi funkční a důležité a které musíme zakomponovat do nových koncepcí vzdělávání a v knihovnách nebo pro knihovny. Je to místně zakotvené vzdělávání, které reaguje na regionální problematiku, využívá regionální fondu a umožňuje pracovat s mediálními produkty, které má každá knihovna k dispozici. Další oblastí, která je žádoucí, je badatelská výuka, v níž se velmi dobře rozvíjí informační gramotnost, ale taky kritické myšlení, a která zase může pracovat třeba s digitálními fondy, s digitalizovanými sbírkami a rozvíjí zase moderní přístup ke kulturnímu dědictví. Problémová výuka, ta zase reaguje na potřebu řešit určité situace, problémy, zadání a uplatňovat u toho postupy, které jsou typické pro rozvoj informační gramotnosti. Ale také třeba komunikace v týmu s využitím třeba nějakých online nástrojů. Zážitková pedagogika, ta už se v knihovnách objevuje a zase se uplatňuje jako důležitá i v následujícím období. No a využitelné jsou určitě také nějaké projektové aktivity. To znamená zhlukování lekcí do takových celků, které dávají smysl jak učitelům, tak knihovníkům, a žáci z nich vlastně vycházejí s velmi zajímavými výstupy. Myslím si, že tento projekt ukazuje to, že funkční společenství praxe má smysl, protože dokáže zaměřit pozornost na rozvoj informačních a digitálních kompetencí, na přenos informačních gramotností jako nějakého fenoménu odborného a jejich konceptů a modelů do každodenních edukačních situací. Určitě má smysl, protože se do něho zapojí studenti KISKU, což je pro rozvoj knihovnického oboru a knihovnické praxe velmi klíčové, a určitě má smysl také proto, že se tam uplatní reflektivní přístupy, které se učíme, učí se jich knihovníci, učitelé, a můžou nám zase pomoci měnit už zaběhlý systém a zaběhlý princip informačního vzdělávání, o což velmi stojíme. Tento projekt je součástí samozřejmě mnoha dalších aktivit, které se v informačním vzdělávání v České republice dějí, a myslím si, že jsou platformy, kde se můžeme společně sejít a o rozvíjení vzdělávání napříč školami, knihovnami si ještě více popovídat a dozvědět se něco nového. A tou velkou příležitostí, na kterou vás srdečně zvu, je Národní seminář informačního vzdělávání, který se bude konat v březnu, 10. a 11. března v Brně ve školicím a administrativním centru na CEJU, a bude ho pořádat naše pracoviště, Kabinet informačních studií a knihovnictví. Tento seminář bude mít pro rok 2020 téma knihovna jako vzdělávací prostředí, což nám skvěle koresponduje s tím, co vlastně tematicky zahrnuje i dnešní webinářové odpoledne. A jak vidíte ze slajdu, tak jednotlivé sekce se budou opravdu věnovat různým aspektům toho, co se nazývá knihovnou jako vzdělávacím prostředím. Týká se to architektury, online vzdělávání, didaktické práce s různými tématy, ale také třeba digitálního, využití digitálního kulturního dědictví v projektových aktivitách,
i třeba v oblasti vysokoškolského vzdělávání. Takže na tuto akci vás velmi srdečně zvu a jen připomínám, že se koná vlastně v rámci oslav výročí, životního výročí Jana Amose Komenského, ke kterému se samozřejmě jako KISK velmi hlásíme a je nám čest tento seminář v rámci tohoto jubilejního roku pořádat. Tak, za mě to je všechno. Děkuju vám za pozornost a pokud byste měli nějaké dotazy nebo připomínky nebo náměty k řešení, tak určitě pište do chatu. Myslím, že je ještě minuta nebo dvě pro to, abychom se mohli vašim případným otázkám věnovat. Tak, já si ten chat zobrazím. A můžeme se tomu věnovat. Jinak pokud byste se chtěli třeba zeptat na něco mimo webinář, na cokoliv, co se týká vzdělávání, propojování formálního a neformálního prostředí, tak mi klidně můžete i napsat. Můžeme se o těch věcech pobavit i v mailech, případně na jiných platformách. Tak je tady dotaz, zda se pilotních a finálních ověřování zúčastnili stejní žáci. Mhm. Je to tak, že v některých místech ano, v jiných ne. A samozřejmě to v těch výzkumných nebo v těch evaluačních nástrojích je potom patrné a pracujeme s tím. Takže ne vždy ano a ne vždy ne. Je to různé podle toho, jak se nám vlastně daří poskládat ty jednotlivé edukační týmy v tom konkrétním městě. Uhum. Tak pokud učíte budoucí knihovníky na střední škole, tak je tohle určitě téma, které byste měli do vzdělávacích aktivit střední školy vnést, protože se ukazuje, že pedagogické, didaktické kompetence, znalost informační gramotnosti je pro knihovníka, který má učit, má působit jako učící knihovník, hodně klíčová věc. A zase ten průzkum, o kterém jsem na začátku mluvila, toto dokumentuje, protože jedna z otázek v tom průzkumu vedla k tomu, jakou ideální profesní orientaci nebo jaký profesní kompetenční profil by měl mít učící knihovník a jasně se ukazuje, že by to měly být také kompetence pedagogické, didaktické a znalost toho školního prostředí. Uhum. Jak jste vybírali knihovníky do projektu? Vybírali jsme je tak, že se hlásili vlastně, že se přihlašovali dobrovolně, když vyšla tato výzva. Je to vlastně projekt Evropské unie OP3 to je projekt vlastně ve výzvách, které teď momentálně existují. Má je na starost ministerstvo školství, takže tito knihovníci se hlásili vlastně jako dobrovolně společně s učiteli. Podmínkou vstupu do projektu bylo, že vlastně už existovala ta základní dvojice pro společenství praxe učitel a knihovník a buď to byli lidi, kteří spolupracovali předtím, nebo to byli lidé, kteří se třeba znali, působili v jednom městě, ale chtěli si na tom projektu vyzkoušet, jak by mohla knihovna se školou pracovat. Takže záměry a vlastně typy těch dvojic učitel a knihovník jsou velmi různorodé. Někteří se třeba poznali až díky tomu, že vstupovali do projektu. Uhum. Tak. Je tady otázka na nějaké další informace. Nevím úplně přesně, o které se jedná. Možná by bylo dobré, paní Kubátová, pokud byste měla konkrétní otázky a vyžadovali by třeba nějakou širší odpověď, tak mi klidně napište. Mail pmazacov@phil.muni.cz a můžeme se o dalších záležitostech pobavit. Ráda vám odpovím, pokud budu moct a budu umět. Uhum. Jo, určitě se ozvěte. Taky děkuju. Tak a máme asi poslední minutu, protože webinářové odpoledne musí plynout dál. Čekají vás ještě dvě velmi zajímavé přednášky nebo dva velmi zajímavé webináře, tak možná poslední minuta. A pokud máte nějaké myšlenky, které byste chtěli třeba více ještě promyslet, tak se určitě můžeme domluvit přes mail.
Tak děkuji za pochvalu. Jsem ráda, že vnímáte ten projekt smysluplný, protože ono to není samo sebou. Některé projekty vznikají jenom proto, aby se vyprali ty evropské peníze, ale určitě je dobré, když vznikne projekt, který má reálný dopad do praxe a já věřím, že tomu tak bude. Už jenom proto, že se účastní reální učitelé a reální knihovníci, kteří si ty své projektové hodiny vlastně zkoušejí i v knihovnách, i ve školách, ve výuce a jsou na to zatím velmi dobré reakce ze strany žáků. Tak moc krát děkuji za zajímavé dotazy a doufám, že se zase někdy uvidíme jak online, tak třeba na Národním semináři informačního vzdělávání, kam vás ještě jednou srdečně zvu a těším se na setkání. Nashledanou.